Jirka Čina, jo? Připravení na start další kategorie. Holky, 8-9 let, tady budeme na dvě kola. Jak jsem říkal několikrát, holky jdou to stoupání až nahoru tu smyčku. Martin Kumpán je připravený, holky taky za chvilku vrazí. Holky vyrazily. Dominika fandí tentokrát Kyselině. Adelka Kyselová, Katka Hladíková do toho šlápla. Rozvodila řídítka znovu doprava. Poprosím Šturtova, aby byla odpověd na první místě. Dáša Hrlová za ní. Načo, nebrzdí správně. To říkám pořád. Do kolotení, těžší pak, jo, dole. To kolo má jednu krásnou vlastnost, že dokáže spoustu věcí, spoustu přejet samo. Akorát to běží s řídítkama a pedálama. To hlavu a rozumem strašně často chce nějak ovlivňovat. Většinou tím, že se tomu zepře, zapne všechny svaly a diví se, že ho to potom nakupne někam pryč. Jste to kolo jak divoký kůň, musíte ho nechat trošku jet, jak ho začnete moc skrotit, tak vás vystřelíme. Káča, Káču, výborně! Na prvním místě za ní Dáša a Adelka Kyselová. Jej, Dáša, jeď, jeď, šup, šup, super, jeď, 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 jeď! Je to samozřejmě boj o ty, o to už celkový vítězství v Junior Trophy. V tom seriálu se počítá 8 nejlepších výsledků. Do konce seriálu s dnešním závodem zbývají poslední 4 závody a je věr třeba nabrat nějaký body. Skáčou jste proměřili tu trať. Jedáš a šlape, jed, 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 jed! Držet pořád tu dobrou frekvenci, co nejvíc šlapat plynule. Možná, když se budete trošičku pomalejší, ale sebere vám to mnohem víc sil, než taková ta jízda na kolích, brzda. Znova to rozšpurtovat, ale dokázat to kolo držet v ideální trase, je to nejlepší. A znova je tady ta souvislost s těma motorkama, s tím otočit tým, když se nebo víkend na prvně, ta ideální stopa je mnohem zásadnější, než dopadná motor, silnější motor. Káčo, ještě jedno kolo! Zášo, poslední kolo, Adelko, poslední kolo! Ty vole, ta do toho, to je strašný, možná by se lehce říval, závodník, pojď, pojď, samozřejmě fandíme všem ostatním, podívám se na to, jak to vypadá v tom prvním kole. Káča Hedíková, Dáša Hedíková, Adelka Kyselová, Justýna Kolářová, Jelča Půbalová, Sára Hrubá, Míša Němcová, 7. Laura Hrubá, 8. Lucka Hendriková, 9. Anička Polkinová, 10. Justýna Hlášková, 11. Tereska Stýpolová, 12. A další slečna, Lucka Messnerová, 13. A další naši holky jedou, já se podívám na to. Krásný 145. Nikola Pisová. Trochu jí tam padají nohy z pedálu. Samozřejmě tady v těch kategoriích, těch mladších kategoriích, začínají cítit rozdíl v kole, jestli mají závodnice, závodníci kola. 25. nebo 26. Justýnko, pojeď! Elča je za ní. Dobro, opakovat. Na závody se mají holky, kluky, že dali. Káčo, poslední pár metrů, šlapy, neumlévy. Tady mám paninku další. Adelka se bude snažit ještě dojet. Dojet. Dášu, jak říkala Dominika, ta fandí tentokrát. Adelce, to znamená Kyselině. Uvidíme, jak to dopadne. Tady souboj Justýna Milče o 4., 5. místo. Krásný závody, ale dresy rovná, rukranlou dává Káča Hladíková, výborně. Dáša Hrlová, 2. místo, 3. Kyselina, Adelka Kyselová, krásný závod. A co to 4., 5. místo, tam ještě Milča
a Justýna. Holky 8, 9 let. Hodně napínavý souboj. Nakonec na třetím místě zajela Adélka Kyselová, Alpine Pro Outdoor Team. Dominika málo fandila. Kyselina už něco zase baští. Bendo, uklidni se chvilku. Budeš úplně z toho unavený. Druhý místo, Dáša Hejhalová, Bikestore CZMTB Team. Gratuluju. Holky, oči, pěkně, nechvátejte, pořádně zaklepejte. A vítězkou dneska se stala Káča Hladíková, Alpine Pro Outdoor Team. Benda skáče jak jas. Gratuluju. Vendo, klid o chvilku. Samozřejmě, kdo chce skákat s Vendou, Venda je předskoka, může skákat s Vendou jako s předskokanem do rytmu. Udělat, já budu skákat Vendou s tebou, jo? Matěj nám do toho bude takhle dělat nějakou gorilku. Uděláme tady atmosféru. Ale Káča si přihazuje diplomy. Tak my vám potom diplomy opravíme, jestli tam máme v tom nějakou chybu. No, tak budete mít holky, každá jiný diplom, tak my vám to opravíme. Chyba se vloudila. Tak, Adélko, přestaň žvejkat, cucat, usmívejte se na pana fotografa, na mámu, na tátu. Tři nejrychlejší kluci, Venda skáče. Adélka Kyselová, Dáša Hejhalová, Káča Hladíková, Vuvuzely.